Ahoj bando, vítejte u nového videa. Dneska tady máme na pravou míru díl číslo 3, opět jedno z těch krátkých, rychlejch, svižných videí, který by vám vždycky mělo vysvětlit něco, co nevíte nebo na co se často ptáte. Dnešní téma je můj marketing kalendář, protože se mi strašně často děje, že na Instagramu máte komentáře k tomu, co zveřejňuji, co nezveřejňuji. Hlavně se to týká, když plno lidí si koupí třeba svůj první balíček, jo, a nedej bože, třeba nevíde, já nevím, koupíte si Premier League, nevíde sobota. Proč už si v sobotu nepřidal, že se nedařilo, že tam nejsi, prostě proč si neukázal 2KO typy, nebo tak. A toto se mi děje dost často a já vám chci vysvětlit, jak funguje koncepce mýho Instagramu, nebo jak to mám. Já každou neděli večer dávám dohromady, co budu každý následující týden zveřejňovat. Já už mám dopředu daný, že v pondělí bude téma tohle. V úterý se hraje Liga mistrů, tak bude téma Liga mistrů. Ve středu tohle. A také mám dopředu naplánovaný tu hlavní kostru, co vy nejvíc řešíte, co je nejvíc tu dobu nebo ten den in a co ten den budeme my zveřejňovat. Jo? Mám to vždycky na týden dopředu daný. To znamená, chci vás naprosto ujistit, že nikdy to nemá nic společného s výsledkama. Měli jsme spoustu zajímavých tiketů, výsledků, kde se vám povedli, ale já jsem je neukázal, nezveřejnil, protože prostě v tu dobu nebyli v harmonogramu. Ten den jsme se měli věnovat, propagovat něco jiného. Instagram je pro mě taková trouba ven k vám, kde já si můžu dávat, co chci. Nemá to nic společného s tím a už nechci, aby mě z toho furt někdo obviňoval, že něco zatajuju nebo tak, protože o to máte web, o to jsem dal takový peníze do webu, který vám ukazuje statistiku všeho. Jo? A vy tam chodíte, máme tam slušnou návštěvnost a díváte se, měli si jakýkoliv balíček otevřít a celou jeho historii. Tam je všechno. Tam mě můžeš napadnout za to, že něco zatajuju, že jsem tam nepřidal KO typ nebo tak. A to nikdy se nestane, protože na tom webu všechno je a nikdy tam nemůže nic chybět, anebo že jsme si tam upravovali statistiku nebo něco takového. A na Instagram už je svobodná volba, co dáváme. Ale chci vám říct, že my to máme už na týden dopředu daný. Jo, se tak mám dopředu daný, když vy mě prosíte o sdílení něčeho, jo, ať je to dobrý skutek, cokoliv, tak mám daný kolikrát do měsíce tam, co může být, abych já nebyl nějaká inzertní nástěnka pro vás, protože těch zpráv chodí hodně. Mám na všechno nějaký limity, na všechno mám nějaký důvody a mám tam každý den malý okýnko, kdy můžu přidat něco jako freestyle, něco jako, že co jsem nevěděl dopředu, že bude, že se mi povede nějaký special liveko nebo tak. Stejně tak mám daný, kdy budou ukazovat emptynety, kdy budou ukazovat deníky, statistiky, kdy jaký balíček, kdy se to prostě nějak provazuje a tak. Všechno je dopředu naplánovaný. Naopak, já jsem ten, kdo chce ukazovat ty neúspěchy, KO typy a dupu po všech, aby to ukazovali, protože to k sázení neodmyslitelně patří. Kdo vám ukazuje doma Instagram jenom zelených, tak pak se střetnete s tou tvrdou realitou a to já přesně nechci. Jo, kdybych já vám ukazoval jenom zelený, pak si u nás pořídíte službu a zjistíte, že tyjo, ono je to třeba, nevím, plácnu 60 na 40, oni tady jsou i červený křížky, ono to existuje. A už jste prostě v háji a už jste z toho zklamaný, i když ta služba je třeba v dobrém zisku, ale už jste z toho v šoku. Proto já naopak moc rád to ukazu. Proč vám ukazuju často, jakou máme smůlu, jak se mi nedaří ty krizové situace, kdy dostáváme fenál góly na konci a tak. Já se o to s vámi moc rád podělím, abych vám ukázal, že to je normální a že v tu dobu musíte být silní jako já. Že se z toho nesmíte podělat, posrat, začít věci měnit a tady ty věci, to prostě hodně z vás předvádí, co mi vadí. Já vám tohleto rád ukazuju, ale nechci, aby byl prostě pořád nařčený z něčeho, co tak není. Takže já vám chci vysvětlit marketing kalendář, že my to opravdu máme dopředu daný a třeba u té Ligy mistrů se nám to taky děje často. Jo? Někdy tam mám, že už ji ukážem v úterý, jak se nám dařilo, protože na středu máme zajímavější téma. Někdy máme i takovej volnější den, chcem trošku ten Instagram trošku, ať to zase nehustíme tolik. Jo? A někdy mám tu Ligu mistrů danou, že vám ji ukážu až ve středu komplet, jak se to celý vydařilo. Nebo i klidně nevydařilo, jo, plno takových jsem vám taky ukázal. A zase plno lidí píše už v úterý, proč si nic neukázal, když minule jsi tady ukazoval Ligu mistrů a teď co, najednou se nepovedla, tak neukazuješ a pak vidí, že ve středu sice ukážu, že jsem ji ukázal, protože to máme naplánovaný na tu středu. Tak tohle je jenom takovýhle krátký video, kde jsem vám chtěl osvětlit, jak funguje přidávání příspěvku do stories u nás na Instagramu, že to je dopředu promyšlený a je to hodně potom o náhodě, jak to dopadne, jestli tam jsou ty úspěchy, neúspěchy, na to já nehraju, já prostě jdu na to, že chci, mám tam nějaký cíl, nějak se to provazuje, to daný téma v ten daný den a
jak už pak dopadnou ty výsledky, tak dopadnou. Ale důležité je, že to je všechno veřejně na webu a mě tady nikdo nebude jako nařčívat z toho, že jsem nějaký podvodník. Když k vám všechno jednám fair, tak se byste viděli i tohle. Děkuju za vyslechnutí a uvidíme se pak zase u dalšího rychlého dílu. Ahoj!